Ahoj, jmenuji se Daniel a jsem tady s dalším dílem z hry Starbomb, jsem tady s Kubou. Ahoj. A dneska, nevím, co máme v plánu, dneska to tam nechám na Kubovi, jestli něco vymyslíš. Já to nechám na tobě. Dobře. Něco vymyslíš. Tak nějak jsem to čekal, takže, může vědět, že můj schovaný ten sakra cenem, že vymáčel. Ohniště? Má schované ohniště? Uděláme to jinak. Uděláme to jinak. Uděláme normální altan pro to prostě celý. Tak jo. Když myslíš? Nemyslím na to. Jsme dneska bychom měli kopat, protože budeme potřebovat udělat questy a tak dále. Bychom se někam pohli taky. Jo, co máme vlastně za questy? Udělat pec? To třeba? Aha, já už mám hotový, tak si vem jenom tady. Vrátí tam zase zpátky potom. Ne, mě to nedalo, že jsem to jako udělal. Ne, oni to možná opravili, takže už to nejde cheatnout. Zajímavý. Tak asi vycraftím. O, my nejsme v partě proto. Myslíš? Aha. Že to je proto? Uh-huh. Jsi de facto cizí hráč, jsem teďka chtěl ukrát spolec, já bych měl zabít za to. Ne, furt nic. Ha, tak to je pravda. To je dobrý. To je, takže se musíš nudit teďka. To já vždycky. Tak to je super. Ne, zase nic. Já mám udělat Iron Bar. Oh. Ta pec tam je označená jenom tak jako, že se to dělá v tom, to by the way. Tak to jo. To je dost na part. Ty nemáš Iron Bar? Ne. No, já měl na 8 ingotů u sebe. Tak pojď pojďme těžit, děláme někdy důl. A ještě dál odsaď, ještě dál odsaď. Tak já tam tady upravím ten... Tady to je skvělý. Tady máš rád byl tam. Tady? Jo. Udělat rovnou díru nebo? Protože tak asi ano. I když vlastně. A zpátky se dostaneme jak? Ha, no potom to nějak vymyslíme. Já mám dřevo nějaký na platformě. No ten čas, co ušetříme tady, tak budeme dělat pak schody nahoru. To bude hnedka, ty schody. No, když myslíš. No, když se slyším, že tady daleko víc rudy teďka v té hře. Jo? Aha. Jsem to hrál tajně, za tvým zádama. Počkej, cože? To ti nevěřím. Mi nevěříš, já jsem to hrál, to jo. Dokonce mám safe, to bych ti to mohl dokázat. Fakt jo? No jasně. A. Počkej, proč kopíš jenom díru? No jen tak, to je měkčí. Aha, a proto kopíš. Máš taky upgradovaný pick, ne? Ne, neměl bych mít. Ne. Jak to zjistím? To já nevím. Teď je to tady trošku jiný, takže to vůbec nevím. Skoč za mnou do díry. Super. Už jsem tady. Tak čistá, trošku se osvítíme z strany. Čistá. Co tam bude? No, přesně to se potřebuji. Byla tam pistol? Nevím, jestli jsi viděl, budu ukázat. Ne, neviděl jsem ji. Jsi to sebral. A pak... Pak tam byl Iron Ore, což je super. Ten se mi hodí. Wow. Kaša... Není špatná, je to jednoruční. A je to... DPSko má 7, což... Je pěkný. DPSko to má 7, to není špatný. Tak. Už ty naše high-end zbraně jsi měl, to mě trošku víc, ale... Hrám znova. Počkej, dupec, mají ještě u sebe? Mají u sebe, super. Tak já to dělám tady. Jsi štípnul a teď tím nosíš sebou všude. Ne, já jsem si vykraftil ještě jedno, víš. Aha. Protože jsem myslel, že mi to teda ten kost se mi nějak dokončí. Jo, a to. No super. Pojď za mnou tady ještě dolů. Máš ten quest na ten Iron Anvil teďka? Musím se podívat, ale teď nemůžu, protože zabijem oba zrovna. Dobrý. Spok, podívej. Se můžu podívat. Ne, mi to říká, že mám opravit ty trastory na lodi.
No, to je jedna z dalších questů, ale tam máš ten tutorial. Ten na Envil nemám. Co máš za tutoriálový quest? Food fight. Jo, já jsem neudělal ten food fight ještě. Co se k tomu přece nedostal minule, protože jsem stavil ten barák. Ne jako ty. Jsi sflákl někde, co? Tady jsou teďka hodně ty liány. Jo, to je daleko víc, než bylo dřív. A nebo se nám to zdá jenom. Nebo se nám to zdá. To je pravděpodobnější. Tak jo, dostaneme se zpátky asi nahoru, ne? Budeme ještě furt dolů. Ještě jdem dolů, protože potřebujeme rudu nějakou nazbírat. Oh. What? No vidíš. Oh. Oh, sakra, nesík jsem to. O, to je raketomet. Pěkný. No, no, no. To je dobrý. Nechrostí cená. Tak. Kaž? Ty nechceš raketomet? A já mám svý pistole. Aby se neprohloupil náhodou. No, to je žasná ruka. To je takový scout, jak to svítí. Aha. Ještě tě zabiješ mobby. Tak, to je nějaká železná ruda. Jo, to taky nový, já si nepamatuju, že dřív by byla ta ruda v tom pozadí takhle. Já koukám, no. A hodně byla nějaká modrá, ale to jsem asi zdál. Já jsi byl vysapý. Říkám si, že byl vysapý. To spíš. Taky si myslím, že je proto daleko větší ta šance. Jinak ale celkově je tady víc, co jsem si všiml singlu, když jsem to hrál. Vidíš? Jo, koukám. To je dobrý, jo. Oni jsou nějaký recepty totiž dražší teďka. Oh. Já jsem si říkal, že to nebude tak, že by to bylo jednodušší. Ocel se dělá jinak úplně nesmyslně teďka. Fakt, jo. Chceš copper a iron na to. No, tak to není tak hrozný, ne? Co to za nesmysl? Tak se ocel nedělá. No, to ne, ale tak není to tak strašný. No, jasně. Jako materiálově je to relativně levný, no. Ale furt jsem radši použil nějaký jiný materiál na to, jako třeba tu ropu, protože to nepotřebuješ na moc dalších věcí, ale ten kopr třeba jo. Mhm. A vyplácáš ho na to, víš, teďka. O bože, jasně. Au! Kuba na se umírá. Kuba spadnou do díry. O, tady nějaký to? Nějaká laboratoř, další. No, já jsem to spadnul do kni. Myslím, že to je to stejné, já jsem prdnul na tebe. Já slyším, jak to něco otvíráš. Dodi. Máš tady velký prd, veď? Jo. Či to nic moc nebylo. Já vím, tady nic jich není tady v těch typech laboratoří. A tady už to je takhle to podzemí, schovaný. Mhm. Oh, wow. Tady je další. To pak může falzofovat, jestli tady něco nebylo, nějaká civilizace. Pojď se ke mně. Oh, já slyším takový ten labirint, tu skákačku. Tady. Jo, ten novej ty challenge. Tamhle, no, napravo, tamhle napravo je dungeon. Takový ten vidím to. Ale tady ještě něco no, tady je. Jo, někde to bude ty challenge. To bychom mohli udělat, aby to lidi taky viděli. Já mám pocit, že to tady u mě někde. Nebo ne? Ne, tak asi ne. Ale slyším to, někde to tady to prská, taková ta elektřina. Jo, tady to, já myslel ty challenge, ty dveře, nový. Jaký? To se nevíš. Asi ne. Máš taky náhodný dveře, v takhle v jeskyních jsou. Když to někde, tak to hodí do challenge mapy. Fakt, ukáž? Kde? Já nevím, já jsem je neviděl, já ti jenom říkám, že jsou ve hře tady. Já jsem viděl to jsou další to. V singlu u sebe jsem je viděl. Aha. To je dobrý. Mhm. To musím vidět. Já bych to taky rád našel, abyste to viděli i vy. Máš přišenou hudbu? Ano, mám. Super. Proč se ptáš? Jen tak. Mě nevěříš? S tím, že mám přišenou hudbu? Moc ne. Jo. A já ti nevěřím celkově, tak to asi bude ten problém. Víš? No, to bude. To by mohl být problém trošku. Takový větší, řekněme.
On může. Našo. Strašně hlas. Ne. No to jo, protože ti to nejde. Jak kdy? No to je pravda. Byl chvíle, kdy jsi mě uvěřil. Aha. Lež. No přes... nic, já se kopu k tomu. Jsem našel čest rovší, ale potřebuji pomoct tady na mluvu. OK, jeden. Myslím, že umřeš. Chceš, abych umíral furt, veď? Jo. Vše se tak baví. No to máš takový talent totiž. Máš takový sadistický tendence. Metr module komponent. Hezký. On je to docela drahý, jsem zjistil vycraftit ten talent, protože potřebuješ diamant na to ještě. No, to jsme zjistili, že v minulém díle. No. To už jsem zapomněl, co bylo v minulém díle. Takže ty to po mně nemůžeš chtít, ale tady to. Kaž to je, kde to mám? Kam mi skočil? Jsi to našel zase takový ten mini dungeon, řekněme. To je zase jinou tematiku má tentokrát. Jo. Mhm. A kam jsi šel, ale? Je dolů, furt dolů, doprava dolů. No, to jsem. Zabij to mobar, to je nebezpečný docela. Co se zvládne? Upgrade module, super. Upgrade, wow. Na loď. No jasný, no, já jsem našel jenom Metal Manipulator module, jenom ten. Kolik je nás byl? Já nevím kolik, já už bych měl mít dost. Wow, on má nějaký let's build to. Mhm. Mně se líbí ty mobové teďka, že jsou takový jiný hodně. Tady čisto. To je super. Upgrade module. No neber to. Když se vracíme k našim starému začátku, kdy nám vypadával net a cekal se nám za hlas a zvuk. Už zase? Jo. No, to bude na chviličku. Zase se teda omluváme, ale ono to bude jenom tak občas vypadá. Daniel se za to omluvá. No. Vy se mu nerozumíte. Tak to není chyba na našem přijímači. Právě. A počkat. Je to chyba na našem. No ona je dobrý, mechrem, a je dobrý prohlávat ty jeskyně, protože to... A když mohli bychom kopnout rovnou dolů, veď, a sebrat ten kor. Je tady ještě vůbec ten quest na to? Fakt? Ono je potřeba totiž navíc věcí teďka. Obce je to tamhle? Jo, to jsou ty challenge voze. Já tam jdu, to jsou no. Rychle protačil to tam. Musím se tam rychle protačit. Jsi pomal draku. Dobrý. Čak, a něco dělá, co taky viděj? Právě, dělej si to, já jsem prokopu zatím. Půjdiš. Myslím, že běžíš dopředu furt. Co to je? Čistá. A co v ní je? Byl tam, Iron Ore tam byl a jeden manipulátor modul. A ještě koprovat. Dobře. Pojď. Počkej, to se mi líbí, její design, čpajs. Tak, tak jdem. Jo, tak a jdem. To je dobrý, to je to možný, že na ten challenge třeba potřebuješ už nějaký ten, jo. Nebo respektive ty můžeš udělat ten challenge, on má několik cest různých. Ale je možný, že na ten challenge třeba potřebuješ ten upgrade nějaký, který ještě nemáš. Jasně. Jako, že to není naskalovaný prostě na level, že to je daný. No jasně, on je to daný prostě, wow. Au. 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 Nope. Já se healuje, počkej. Já tady nic nevidím, protože nemám torč žádnou vůbec už. Já mám, počkej, budu dělat světlo. Jo, já nemůžu dělat světlo. No to nejde, tak se nedá stavit, tak musíme svítit takhle. Nedá se svítit. Oh tak, god. Počkej, já si dám aspoň takhle svítilo do ruky a... Uf, to je docela maso. Nepálím. Já on spadl do té lávy. Budeme zatím sledovat Daniela, jak to projde. No, spíš spadnu. To je skvělý tady to, wow. Wow, to je dobrý. Přesně něco takového chybělo ve Starbandu. Opět, já jsem měl ty poslední. Dobrý, ne, nejsem. Dobrý, nejsem. To je dobrý, to se mi líbí. Au, to bylo. Já nemám energii. Uf, dobrý. Energii. Máš bandáže? 7. Dobře. Počkej, necháme spadnout? Možná? Ne?
nemá energii. Já taky ne. Uf, dobře. No. Z ní padla ta kapuca, to je, jak měl. Jo, ale to padlo mě, nebo to bylo? Ne, ona spadla do té lavy. Jo, to škoda. Nadí, to jenom dál. To padá bezpečně. To nepadá bezpečně. Něco jsem udělal, teďka jak jsem to zmáčknul. Jo, tady jsem udělal most. Tady to. Tak se vypne. No. A ne, no pak. To se již přesto půjdu já. A česta. Jo, to je ta easy česta, tady to myslím. Je instancovaná? Ne. Jo. Já nevím, tak, co jsem byl tam tech chip. DK, one handed. Machine pistol. Mhm. Docela pěkný. A nějaký... Jo, tady, já už jsem tu alternativní cestu, jak to projít. K tý další hodině. No. Za mnou zpátky. Počkej, hned už tam letím. Máš climbing rope? Ne, bohužel. Tak se rozdělíme, no. Ale už není taková ta, že si jí... Že si to jenom přehodíš v inventář a ono si to nesežena, že no? Myslím, že už to tak nefunguje. Oh, bože, to bude těžké, to je to. Když, ono to možná půjde číznat. Jo, dobrý. Jaká je to alternativní cesta? Když půjdeš dozadva, až k té první pile. To jak se dala zapínat ty prostě sorry. Když se to, jestli se podíváš kamerou trošku dolů, tam jsou... A jo, ono to, jo, tam jsou ty timery dole na to. To je dobrý. O bože. Já umřu. Asi jo. Určitě umřu. O ne. A on se nepřišel, tak to zajímavý. Právě muž, no všechny. Právě. Ne, to nebyl můj úmysl, aby jsem umřel. Já jsem to neměl. Taky jsi umřel. Jsem skočil na tu platformu, chytil jsem se, ale pak jsem se staknul v té další platformě, jak se tam spawnuje. A mezi tím jsem hořel, to je. Už tam nejsou ty rozumy, okonem, myslím. Ne, vlastně, ono musíš projít jima ven, aby se... Jsem se, že budeš aspoň trošku dole. Já jsem právě se portoval na tebe zrovna. Taky jsi nebyl dole. Ne, jsi byl nahoře. Oh. Kde to jsem, to To je super, to chci. Je tam něco v té studni. Ty, co jsi ty? Ty taky. Tak, kde to jsme? To asi není ta naše planeta, viď? Já bych šel doleva, to bude podle mě jistější. Tak já půjdu doprava. Tak já půjdu doprava. Ne, to je naše planeta tady to. Fakt? Mhm. Akorát nás to vyspomnilo z nějakého důvodu jinde. No, protože jsme tady nebyli, my jsme nebyli 3 metry od toho baráku nikdy. To byl pěkný ten challenge, to se mi líbí. Já bych to rád udělal ještě kvůli na to alternativní tu. Tu věc tam. Jo. Mhm. Co mi líbí ta pistolka z toho? To věřím. Myslím, že je tematická k tomu dungeonu. Jako ty střelovost střelovo z toho. Je taky laserový. Kdybys těkal ve sci-fi hra, že byl laserový ty zbraně. Chybíte nějaký sprint nebo něco? Double dash. Kolik. Třeba. Jo, ale mohl by to mít nějaká metoda, jak se pohybovat rychlejš. Můžeš to postavit default s jinou rychlostí. Možná mounty? Pokud nemáš nějaký tech na to. Možná by se mohl dát mounty? No, proč ne? To je právě jako z toho, z Minecraftu, ta mapa Survival Games. Myslím, že ty to budeš znát určitě. Jo, podobá. To si pamatuju, jo. Byla super mapa. Aha. Tak jo, a... Nahoru tady. Sakra. Tak. Dobrý. Pojď. Ještě mám poslední. Sakra, poslední už. No. Já nevím, protože tam to jde. Protože to je ta nejsložitější cesta, jak můžu jít.
supportni vlastně nemůžeš přes jeskyně. No. Já supportnu na tebe. Dobře. Zaskočím do té díry schválně zpátky. Co mě portni? Ale jsi chtěl řekl... víc na té mapě, ne? Na té mapě nebo je tam vždycky nebyl? Jo, víš víc. No to super. Akorát, že nejsou někdo ukázaný, nebo ty, jakož jsou podzemní všichni. U tady další ten traveler. Na, mám se tu díku aspoň. Já? No, z toho challenge, až se nesetím, že jsem ti nic nadal. Já nevidím ten popis, protože to ten... Ha, děkuji. Je dobrá, hodně dobrá. Oh, pardon. Jo, už jsem blízko u spawnu. Bylo tak jsou dva ty Wow. Jsem ještě neviděl někdy. Mají něco? Nemají nic. No, oni ti dávají rady hodně. Jinak jsem zjistil, co ten efekt, ono totiž na to nemá vliv to počasí, jelikož ti to neřekne ta hra, protože tady nejsou tool typy funkční. No. Tak tě to zpomaluje já to. Aha. Ale mají tady hodně tak, nových dynamických rychlost. Je. Mají tady hodně dynamických věcí, co se týče počasí teďka. Jo, to dobrý. Tak jo. Se tady prokopeme na druhou stranu, nějak snad. No. Tak střeba. Co prosím? Že to je jako střeba, ta díra. Já jsem ti rozuměl, že já jsem střeba. Občas. Jak to? Vidíte, jak je na mě zlej. Strašně. To je hrozný. Ale on si to zaslouží. Jo, Dan si to zaslouží, to je pravda. Ne, ty. A jsme doma? Ne. Ještě to jsou nějaké opice. Jsi tady ty? Nebyliš tady odsud? Ne, ale já nehraju za ty opice přece. No, neříkám, že to nemusíš nutně hrát. A nejsou to i tví přeci v tom případě. Cože? Nejsou to i tví přeci v tom případě. No, dík za kabinet. Já jsem se chtěl vzít, no. Já tě dám. Ne, dobrý. Nechci jo. Máš to tam? Už jsem radlavý. Se despawnuje, když ho neseberáš. Můj bože, rychle. Ale to je super, to jsem ještě neviděl nikdy takovou budovu. Juice cake. To dělá džus? Ne, to je sud s džusem. Jo. Tak, co tam jsme? Proběhnu celou planetu, tři kávy kolem. Už jsi udělal ten quest aspoň nějaký, jeden? No. To je zase jiný trošku za tím bude. Koukám. Pošlepou mu jeho to. Jeho políčko. Viděl jsi, co dělal? To je jo. Ne. Zve tu co je. To vypadá problematicky tady to stěna. Super. Climbing rope. Nemáš? Vycraftit mám, teď jsem se vycraftil. No já jsem ti vycraftil. Ok, jsem zase sebral, promiň. Tady ho máš. No tak, pojď ke mně, dobrý. Whoop. No nic, a nic, a furt nic, tak už. A všechny climbing rope pryč. A to je zase děje, že nám to přehodil ten spawn takhle. No to jo, snad to bylo nějak jenom chyba, dočasná. No, doufáme. Ježiš, co to je? To? No, je to mrtvý. Plochatý bobky nebo něco takového. Wow. Nechám tak ten stos, ten plivač se to dá inklejt. Jo, jo. A toho ještě neviděl diváci, že? Ještě ne. Oh, spoiler! Takže jestli nechcete spoilery k tomu, k Dying Light, tak se nedivíte na tady něco starbandu. Ne, jestli nás randu. Tak jo, já už mám svůj příbytek, já se tady usadím a... Wow, to je dobrý. A dospinkat. Takže, děkuji, že jste si dělali na to video, Kubu tady nechám umřít hlady venku. No, tak oba teďka umřou hlady. Já tě snijím, dobře. Jo, dobře. Já bych se docela vrátil na ten spawn.
doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, můžete to hodnotit palcem nahoru, připojit nějakým komentářem nebo tím, že si hodíte na nás odběr, za každý odběr jsme strašně rádi. Tak. Čísla raket, strašně to raket vyroste. No, jinak, no, spadni se na mě, spadni se na mě. Ní, a už tady má svůj domeček. Hezčí. Zřícení, no. Ještě nemá okna teda, no, ale... Je tak. A to je tak na všechno. Koukejte se i naše další videa. Vydali jsme teďka Dying Light, to super zombie akce, tak uvidíte. Dobře. Ty máš nějaký živý marshmallow v té lodi, nebo co to je tam tvůj pad? No to je můj pad. Ty jako marshmallow, velký, s očima, s pusou. Cože? Si ho dal na kocek a budu ho opěkat. Tak jo, mějte se pěkně a zatím ahoj. Ahoj.